Karle, prozraď nám, jak se jmenuje dnešní hra. Dnešní hra se jmenuje Lov ztracených bohů. Tak a Milanka se zeptáme, v čem hra spočívá. Milané? Milané? Milan se nám vůbec nevěnuje. Ano, Milan se nevěnuje, protože se věnuje padlému dítěti. Padlému dorostenci. Padlému dorostenci. Padlý dorostenec si jistě sám poradí. Mama. A ty nám prozrať, v čem spočívá tato hra. Tato hra spočívá v tom, že dnešního dne někteří bohové ztratili svoji božskou moc a jsou snadnou kořistí pro lidi, kteří se zbouřili a chtějí tyto bohy ulovit a získat jejich vlastnosti. Pouze dva bohové. Šištičku si vem. Ten nejhodnější a ten nejzlejší. Tak, těm zůstali. Kteří jsou představováni Ondrou a Vláďou. Jejich božská moc jim zůstala a mohou lovit spupné lidi a tím ochraňovat naše nebohé bohy, které ztratili svoji padlé moc. Bohy. Padlé bohy. Jak je vidět, Ondra s Vláďou zvládají svoji roli skutečně dobře, protože u mě ještě nikdo nebyl a Karel už má skoro po lískách. Rozdávám životy. Životy. Tak uvidíme, kdo nám přiběhne a snad nám Kubík neodejde. Ale to musíš kmitat trochu ze začátku, ne? Aleši, přidej! Potom je odpočívána, za půl hodiny, teď ne, teď chytej. Takové jsou body.